Nacházíme se v zázemí chovatelského úseku odchovna, který se vyznačuje tím, že se probíhají specializované odchovy náročných druhů zvířat, jakými jsou například pelikáni bílí. Ptáci se jednou z vajíček, které jsme odebírali hnízdicím párům. Pelikán bílý je společenský pták, který žije a hnízdí v kolonii. Tyhle ptáci nám hnízdí jenom na jednom určitém místě v zoologické zahradě, a protože ty ptáci jsou velice hašteřivý, oni by nedokázali sami si těma vajíčka uchránit jeden před druhý, musíme je odebírat a inkubovat je v umělých podmínkách této místnosti jiných. Těch vajec od pelikánů býváme celou dost, protože jsou to ptáci, kteří se vyznačují poměrně vysokou služkou. A jakmile dojde k odlíhnutí těch mláďat, tak je nevracíme pod rodiče, ale věnujeme se umělému odchovu, protože máme vyzkoušeno, ti mladí ptáci, jakmile dosáhnou určitého věku, dáme je do skupiny pelikánů, tak se zase začnou chovat naprosto přirozeným způsobem, takže ten umělý odchov neovlivňuje jejich sociální vývoj. O pelikány bílé, o mláďata musí být samozřejmě adekvátně postaráno, to znamená, že musí být krmeny ošetřovatelkami několikrát denně, výhradně rybami, což je obvyklá strava těchto pelikánů, a jak takové krmení probíhá, to se podíváme v krátkém videu. Vejce pelikánů bílých, stejně jako ostatních ptáků, se musí inkubovat za velmi specifických podmínek, kde je rozhodující teplota a vlhkost. Navíc ta teplota a vlhkost se ještě v průběhu inkubace mění, takže je to velice složitý proces, ale máme s tím již své zkušenosti, takže ten inkubace probíhá za pečlivého dozoru ošetřovatelů zoologů, není to vůbec jednoduché. I když mláďata pelikánů bílých máme umístěné v chovatelském zázemí, tak jako návštěvníci můžete vidět dospělé ptáky, pelikány bílé, kteří jsou umístěny na rybníku v expozici Hala Bala, to znamená v asijské části, a tam ti pelikány bílí jsou krásně vidět.